Celkově si myslím, že dnešní mládež přestala sportovat, míň se aktivně hýbe. Robert Rosenberg nedávno slavil 35 a do Bratislavy prišiel, ako hovorí, na jedno zo svojich posledných vystúpení. Ešte predtým sa však zastavil v Petržalke, aby ukázal, že ani zďaleka nepatrí do starého železa. Více jak 700 kostelů v Americe začalo vyučovat tréninky MMA a thajského boxu, protože a vlastně mají takový heslo i Bůh byl bojovník. Asi málo kto vie, že Robert sa boxu venuje už 20 rokov. Nedávno k nemu pridal nohy a objavil ten thajský. Ten ho pantal natoľko, že ho nielen robí, ale ho aj ako moderátor na súťažiach komentuje. Čo je ťažšie? Obrábať baby alebo zápasiť? Hele, ono to má společného hrozně moc a já musím říct, obojí je příjemný, ale obojí je práce, obojí je dřina a tam za to mám aspoň prachy, takže za to nemám nic. Lebo ako hovorí Robert, tu ide o koníček, ktorý môže podľa neho pomôcť nejednej zblúdilej ovečke. Myslím si, že lidi, kteří se ubijou v tělocvičně, tak nepotřebují se být někde na ulici. Seru na to. William Šuška, televízia Joj.